obviněná Klára Maurerová a Kateřina Maurerová. Nejméně od poloviny měsíce prosince 2006 do 7.5.2007 v Kuřimi v domě číslo 1403 na ulici Dušínova drželi celodenně zavřeného nezletilého Ondřeje Coufala v uzamčené nevětrané místnosti pod schody domu bez oken o půdorosu 1x2 metry, vybavené pouze regálovou policií bez možnosti pohybu, izolovaného od rodiny a kamarádů, spal na kartonu z krabice nebo je na holé betonové podlaze, kde se musel i učit, potřebu vykonával do bylíku bez možnosti pravidelné hygieny, kdy mu dávali nepravidelně jíst a pít, nutili ho jíst jídlo z podlahy, obviněná Klára Maurerová ho opakovaně trestala tím, že ho nahého svazovala lepicí páskou či provázkem na rukou a nohou v kálu, přičemž v místnosti zůstával bez dozoru, načež zde byl dne 7.5.2007 21.30 hodin nalezen policií za asistence hasičů, kteří museli přes odpor obou obviněných dveře komory násilím otevřít, jak leží na břiše, ve výkalech a zvracích ve tmě, bez přikrývky, nahý, svázaný do kozelce, kdy měl ruce spoutané za zády, přelepené lepicí páskou, spoutané skrčené nohy a ruce spoutané k sobě, kdy byl následně převezen sanitkou do nemocnice. Kdy v důsledku zhora popsaných jednání nezletilý Ondřej Coufal utrpěl zranění, a to jizvy různě dlouhé na zádech, bocích, končetinách, okrouhlé větší plošné jizvy v oblasti levé jiždě a vnitřní plochy pravého stehna do 1,5 cm a rozsáhlou plošlou jizvu se zvrásněným povrchem v oblasti pravé jiždě o ploše 7x4,5 cm a nezletilý Jakub Mauer velké jizvy na různých částech těla, okrouhlé větší plošné jizvy v oblasti břicha a na přední ploše levého stehna do 1,5 cm a v oblasti zad i čerstvé škrábance, kdy ze soudně lékařského hlediska se jednalo o popáleniny druhého stupně s dobou hojení minimálně 2 týdny a v případě rozsáhlé jizvy u Ondřeje Coufala v oblasti pravé jiždě o popáleninu 3. stupně s dobou hojení několik měsíců. Jednalo se o zranění bolestivá, která v případě menších poranění způsobených cigaretou omezovala poškozené v obvyklém způsobu života po dobu 14 dní a v případě zranění na pravé jiždi nezletilého Ondřeje po dobu 4 týdnů se známkami hnisavého zánětu a s vystupňováním bolesti až k hranici snesitelnosti. V důsledku psychického strádání, jež mělo charakter mučivých útrap, došlo u poškozených k disharmonickému vývoji osobnosti, ke vzniku a rozvoji posttraumatické stresové poruchy, která se u nich projevila poruchami nálady, navazování sociálních vztahů, emoční labilitou, anxietou, fobiemi, poruchami spánku a koncentrace, vývojovým regresem, pocitem viny, samoty, izolace a opuštění, kdy se jedná o celoživotní omezení v obvyklém způsobu života, došlo u nich k závažnému narušení psychického vývoje a k rozvoji psychosociální deprivace s trvalými následky a nezletilí budou vyžadovat dlouhodobou nebo dokonce celoživotní psychoterapeutickou a pedopsychiatrickou péči. Obviněná Kateřina Maurerová sama dne 26.3.2007 u Městského soudu v Brně Moravské náměstí 2 jako svědkyně po řádném poučení o svých právech a povinnostech ve věci vedené pod číslem jednacím 82 NC 98/2006 při jednání o návrhu Kláry Maurerové, aby nezletilému dítěti ženského pohlaví bylo určeno datum narození, jméno, příjmení a aby byla ustanovena poručníkem dítěte Klára Maurerová, uvedla, že dítě ženského pohlaví vydávala u své babičky Antonie Drcmanové ve Vsetíně od roku 1997 nebo 1998. Babička o dítě pečovala a říkala mu Anička. O totožnosti původu dítěte a jeho rodičích se babička blíže nevyjadřovala a od roku 2003, kdy prodělala mozkovou příhodu, začala o dítě pečovat Klára Maurerová, přestože si byla vědoma skutečnosti, že nic z toho se nezakládá na pravdě a na základě její svědecké výpovědi poté Městský soud v Brně rozsudkem ze dne 26.3.2007 rozhodl o tom, že nezletilému dítěti ženského pohlaví se určuje soudem datum narození 2.12.1993
Toto dítě ponese křestní jméno Anna, příjmení Mauerová a poručníkem nezletilé Anny se ustanovuje Klára Mauerová, přičemž poručník je povinen podávat soudu zprávy o výkonu poručnické péče, přičemž toto její tvrzení bylo vyvráceno jako lživé, a to důkazy zajištěnými v trestní věci vedené na policii ČR, zpráva Jihomoravského kraje pod číslem jednacím 406 a 407/TČ/0/2007. Tedy obviněná Klára Mauerová týrala osobu, která byla její péči a spáchala uvedený čin zvlášť surovým způsobem a pokračovala v páchání takového činu po delší dobu. Dále jiného zbavila osobní svobody a způsobila uvedeným činem těžkou újmu na zdraví. Obviněná Kateřina Mauerová týrala osobu, která byla v její péči a spáchala uvedený čin zvlášť surovým způsobem a pokračovala v páchání takového činu po delší dobu. Dále jiného zbavila osobní svobody a způsobila uvedeným činem těžkou újmu na zdraví. A konečně jako svědek před soudem uvedla nepravdu o okolnosti, která má podstatný význam pro rozhodnutí. Obviněná Hana Bašová týrala osobu, která byla v její péči a spáchala uvedený čin zvlášť surovým způsobem a pokračovala v páchání takového činu po delší dobu. Dále jiného zbavila osobní svobody a způsobila uvedeným činem těžkou újmu na zdraví. Obviněný Jan Turek týral osobu, která byla v jeho péči a spáchal uvedený čin zvlášť surovým způsobem a dále jinému úmyslně způsobil těžkou újmu na zdraví. Obviněný Jan Škrla týral osobu, která byla v jeho péči a spáchal uvedený čin zvlášť surovým způsobem a pokračoval v páchání takového činu po delší dobu. Dále jiného zbavil osobní svobody a způsobil uvedeným činem těžkou újmu na zdraví. Obviněná Barbora Škrlová týrala osobu, která byla v její péči a spáchala uvedený čin zvlášť surovým způsobem. Tím spáchali obviněná Klára Mauerová.